Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme opět stavení lodiček, ale nemáme tu klasickou, co jsme měli jar, ale je to ta druhá, kterou si nepamatuju, jak se jmenuje. Build a boat for a treasure. Jednoduše prostě, že stavíme loď pro poklad. Jo. Jo. Já jsem si teďka hezky koupila dvě bedínky, aby jsme dostali nový věci. Co? Co mám? Co to je? To je nějaký jako raketový turbo prostě, že budeme moc mít prostě turbo. Dobře. Máky nazývá. Já myslím, že to tam necháš. A, no potom, to tam potom někam přidáme, neboj. Dobře. A já mám dokonce, mám i myslím, že i kormidlo tady v téhletý hře, nebo něco takovýhleho, že dokonce můžeme řídit i tu loď. Jo. Jo, takže se máš na co těšit. A jinak nevím, co tady je jakoby to nejlepší, co by se mělo dávat do prostředka, to nevím. Já to ti taky neřeknu. Ale mám toho opravdu hodně tady. Tady se staví tak blbě. Tady to je takový trošku... Tady se staví tak blbě. Retardovaný to stavění, teda jako se přiznám. Nahoru, dolů, nahoru, dolů. What the fuck? Nevím, stavím věci tak, aby to dávalo čtverec. Jo. Moc mi to nejde. No, koukám. Ale můžeš to zničit hned jedničkou. Já to vím, ale pak mi to zase nesedí jinde. Prostě jako zec, ha? Dokonce tady mám i led. To je led? Já myslím, že to je sklo. Jo, tak to je asi sklo. Zkusíme postavit nějakou lodičku, která by jako mohla teoreticky být na té vodě. Nějak jako, že by někam mohla dojet, viď? No, vůbec. A jinak koukej, já mám třeba i dveře. Jo, ty mám taky dvoje. A dokonce ty dveře, ty můžeš otvírat. Já mám dokonce i okýnko. Až tak? Jo. Mám dokonce i okýnko a něco takovýhleho vůbec nevím. Počkej, já mám taky vlastně okno, hele. Další, tak. Dokonce mám asi kvarc, nebo nevím, co to je, asi jo. A já mám dokonce i bednu. Máme truhlu. Nevím, kam si sedneš. Sem. Pojedem za sebou. Ne? Jak chceš? A jinak nevím, co je třeba tady tohoto tlačítko, to taky třeba nevím. Maky? Co to je? Nevím. Dobře. Ale to jsem taky dostal, jinak mám tady jaký spoustu balonků, když na ně klikneš, tak se ti otevřou balonky. Jo, to mám taky, já mám torčku. Boha. Kdyby jsme jako byli někdy, kdy tma, tak uvidíme. Ok, já jsem asi vyplácela všechno, co mám. No, já to mám strašně moc, ale dávat tady asi všechno nebudu, protože to je fakt strašně moc. Boha. Tak jo, a... Ježiš, sedím. Proč sedím jinde? Tak, taky sedím a zapínám a jedem. Ne, moje torčky mi spadly. My na nich mělo, jedeme, mám dá teda. To tam mělo... A jinak... Halo? Pomoc. To nebylo moc dobrý, Vendo. Já nechci to turbo. A tak jak ho vypneš? Dobrý. Aha, on se vyplo. Jinak, pouštím balonky. Jo, a mám to teda ovládat takhle, že mám prostě jako projíždět? Jo? To můžeme, jo? No, to dělám já teďko momentálně, tak no, já to tak... takhle budu dělat klid, jo? Jo, já se snažím naše balonky vypustit všechny, ale moc mi to nejde. Dobře. Sakra, teďka jsem jednou prdla. Maky prdla balónek. Ne, už mi prdaj sami. No, to většinou jako takhle je, no. Jako... Dokázala bych si umět v tomhletom i žít. I žít? No jasný. Jak jako žít? Si vem. Máš. Troje dveře. V okno. Jo, takhle, jako že by to byl tvůj barák. No jasný. Tohle ti stačí. Víc nepotřebuješ, teda možná koupelna by se hodila, jo? No ta by se myslím, že hodně hodila, teda ale nechci říkat. Tak, ono i prší, takže pohoď. Dobře. Je, a to je halloweenský ten zrovna, level. Jo, i předtím to byl halloweenský. Jo, to jsem se ani nevšiml. No. Já se soustředím na řízení, víš, takže... Jo, tak zatím ti to moc nejde. Tak jako ono to nejde, když tady máš prostě kostky přes ty prostě projet, nejde. Chápem se. Jež, to je kino? Hustý. Filmový pásky.
To je zajímavý, to by mě třeba toho to nenapadl. Kladiva, k čemu ti jsou z toho filmu padají kladiva. My dokonce i skáčem. Jo. Ale to by mi fakt nenapadlo, že z filmu budou padat kladiva, Maki. Počkej, ty fakt jako můžeš skákat. Já neskáču, to skáče samo. Pomoc. Pomoc. Někdo může skákat samo. Já nevím. A to by se jako mělo ale vědět. Jedeme, co se sakra děje? Hustý. OK, zase taky hezký, že tohle absolutně neznáme. Jako jo, ale no. Tohle je fakt hustý, fakt hustý. Ale dobrý, hele, jsme v další, pojď, jsme tady. OK, další halloweenský zase. Jeden na ten samej. Jo. Předtím vlastně tam byl nějaký, co si vzpomínám, nějaký drak. Jo, to jsme měli level takovejhle, no. Nějaký drak. To tady byly nějaký vajíčka, mám takový jenom, že to bylo snad na... Velikonoce. Jo, sakra, teďko, dobrý, jsme tím museli projet. Ježišmarja. Vendom, dívám se, že máš řidičák. Ne, oni nám zničili náš motor. Tak máš ještě to turbo, ne? No, už ne. Už ani nemáš to, a jo, už taky ne. Kurňa. Oh, Maki je plešatá! Oh, Maki je plešatá! Ne, já se snažím, já se fakt... Pak jsem se snažila. A Maki umřela. A já furt žiju. No, okej. Okay. Já tady furt ještě jedu, ale já myslím, že to... Aha, sakra, ne. Tak jsem mrtvej. Možná to je dobře. Proč je to dobře? Co to jako jsem je? Co jsem to dostala? Co jsi dostala? Já nevím, čum. Teda to jsem nechtěla, tohle jsem chtěla. Čekaj, já tam musím doběhnout. Co to je? Tohle. Vidíš to? Hele, nevím, nějaký kabel? Dobře. No nic, tak my zkusíme si postavit něco lepšího. No, spíš asi ne, ale zkusím ještě jednu jízdu. Takže Vendom, dej kamkoliv chceš. Dobře, nahází mi to tady prostě random, jo? Jo, přesně. Dobroš, takže... Random, je to dostatečně random, jinak by bylo možná dobrý spojit ty bloky, aby jsme... aby nám jako... Jo, v pohodě do toho dáme něco, ne? Já těch bloků mám taky hrozně moc. Jo. Věř mi, jinak teď jsem to hodil nahoru, takže... Okej. To není moc potom dobrý, ale dobrý. Já si myslím, ty... teďka dojedeme fakt daleko. A pak? Ne. Hned při první zastávce. Jo. Tak třeba příště. Jakože 24... Hele, já to budu rozhazovat tady, jo, prostě. To tady prostě máme totálně obří. Ale víš co, já už skoro nic nemám. Já těch bloků Maki mám, ale... No tak doufám, že k čemu budou i dobrý. Teďka, přísahám, teďka tam dám ty svoje torčky tak, aby jakože tam byly a držely. Jo, a to chceš udělat jak? Nevím, zkusím je tam prostě nějak dát a budu doufat, že tam vydržej. A pak? Ne. Ano, i to se může stát. Ale tady mám taky sklo, jak jsi říkala, nebo led. Ano, to vypadá jako sklo. Ne, jako led, jsi říkala. Jo, tak jako led, pardon. Tak. Možná tady... Jo, jasný, já takhle můžu otáčet tím. Jo. Když jsem vlastně u toho. Proč máme tu loď tak jako... do divného tvaru. Nevím. Já to dávám kolem toho, aby se to nezničilo. Hele, co mám já? Co máš? Jo, to mám taky, no. To je v celku jako k ničemu, mě teda momentálně tady jako přijde, ale okej. Okay. Dobře, já ještě takhle jako dám třeba jako dveře, které se nebudou moc otvírat, nebo vajíčko sem dám. Dobře. Dobrý. Makina tam dá vajíčko? Jo, můžeme jet. Ještě ne, počkej, ještě já mám pár bloků. Já jsem jako připravena. Dám tihle bednu sem dám bednu. Nevím, k čím ty bedny budou, ale máme to takhle. Ještě můžu dát svítilnu, aby jsme viděli. Aha. Na každý strany, ještě mám 4. To je takový přesvícený jako. Až moc, no, ještě mám dřevo. Je, proč to je ve vzduchu? Co je ve vzduchu?
Světlo bylo ve vzduchu před chvilkou. Aha. Jako já tak bloku mám, to je strašný, čuč. Já se divím, že jsi to tak hodně často hrál. Bozy chtěl. Dobře. A ještě dobře. Samozřejmě můžem dát to turbo, jak jsi říkala. Bum. A už si sedneš? A další motor. A židli. Maky, proč máš už židli na sobě? Ne, ty jsi tam dal. Dej si k turbu. Já jí dávat nemůžu už. Jak to? Nevím. Jo, až teď. Sedím. Sedni si. Sedni si. Dobrý. Jedem. Už myslel, že to mluvíš na mě. Ne, to bylo na mě, víš. Jinak zajímavě jedem, teda ti řeknu. Jo. Já se jako snažím otáčet, ale moc mi to nejde. Mám takový dojem, že budeš to muset ovládat asi ty. No, ale ono to jako... Vůbec nejde, co? Nejde otáčet, jako asi jsme moc jako těžký. Spíš mi přijde, že jsme moc vysoko nějak. Jakože tak jako nějak, vidíš to? Pod náma taková jako nějaká věc tam trošičku tomu vadí. To nevadím. Proč jsme teď najednou úplně totálně se zničili v jednom bodě? Kde? No mám tam najednou takovou děuru. Já ji nevidím. Já jo. Tak možná to je nějaký, jakože bloky tam se despavnuly. Jo. Já jako fakt lidi, snažím se jí otočit, vidíte to. Točím to, ale fakt to nejde. Nevadí. Fakt to nejde. O, počkej, ale ten svět jsme neměli teďko. Jak zdala to turbo? Klikla jsem na něj. Aha. Já jsem myslel, že... A balónek tam hodíme. Dobře. A ještě tady jsem měla pár balónků. Dej tam ty balónky, Maky. Nemůžu, sakra, teďka už na ní klikat nemůžu. To jsem možná udělala něco špatně. To taky neviděl jsem. No, teď to jsem říkala, pak máš ten svůj halloweenský. Ok. Já kam jsi čuměl? Já jsem čuměl na zem, protože jsem to chtěl prostě projet dobře, viď? Dobře. Tenhle balonek je dost divnej. Jako jo, jak tam prostě lítá kolem do kolečka furt a už jo, není. Jinak turbo, můžeš ho zapnout ještě nebo ne? Už ne, asi jenom jednou. Tak to je turbo úplně na houby. Celkem traplý, co? No jako jo. Třeba vajíčko, nemůžeme tady ještě dveře otvírat. Ještě něco jako... Oh, svítilna ti spadla. Ne. Jo. Sakra. Maky bude zívat. Dobrý. Dobře. Třeba tyhle vůbec koule, nebo půlkoule, nebo polokoule, nebo abych to měla nazvat, tak absolutně nevím, co to je. To jsou makiny koule přece, ty tvoje oblíbené. Ne? Ne, ty jsou menší a barevný. Sakra. Myslím si, že možná asi teďka jako nedojedeme sice dál, ale... Zase tak rychle jako nejedem, no. Ale tady jsme nebyli. Byli. Ne, ne. Jo. Já si myslím, že tady jsme vaky teď nebyli už. Teď jsme projeli zatím okolo jednoho toho. Okolo... Tady jsme byli. Tady jsme byli. No, předtím jsme tam byli taky. Jenom ty jsi nekoukal. Tak nic, no. Má to cenu vůbec s ním hrát, když nečumí na to, kam jede? Já... Na co? Tyjo, teďka se nám to celkem otevřelo dobře, ale Maky, teďka... Maky, proč jsi umřela? Kam jsi čumila? Já nikam, na mě spadla ta zelená hrouda něčeho. Aha. Já si jedu dál. Tak si jed dál, já na tebe koukat nemůžu. To je docela naprd. Takže my to tady ukončíme, protože jako nebudu čekat na to, než Venda jako přijede zase a zase můžeme něco postavit. Takže na to kašlo. Takže my se hodíme u dalšího videjka. Tohle bylo dost šílený stavění lodí. Asi by z nás návrhaři lodí nebyli. Jo. Což je možná dobře. Takže lidi, nenechte si stavět nikdy od lodi, kdo se jmenuje Maky nebo Venda a budete v pohodě. A my se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.